Ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u bookshelfu, což je věštba z knihy. A dnes, když jsem se probíral poličkou, tak mi padla do oka kniha od Anny Venclíkové Pod deštníkem vysílače, což je vlastně sbírka poezie. A uvidíme, jaké poselství tady dneska pro nás vyjde. Tak. Já si tady náhodně. Já tu sedím s moudrým kmetem. Kliše. Líza s Higginsem. Což mi chodí tyhle ty trepky. Ta scéna, ta slavná scéna z tohoto filmu, z tohoto příběhu. Tyhle ty trepky. Kdy ten vztah té Lízy a toho Higginse, to je něco. Možná přichází ten čas Vánoc, možná, že je vlastně ten čas dobré pustit tenhle film, vrátit se k němu, nebo ten příběh, pokud ho máte doma jako divadelní hru. Tak, ale báseň se jmenuje Soud. Dlouhý vous a šedý vlas, hodnocení bez příkras. V hlavě duní rána bodná, hořký kalich piju do dna. Zas a znova, zas, znova a zas. Znova zas, radši ty neumíš číst. Samý patos, žádný fór, nedostatek metafor. Stokrát otřepané verše, poenta vám vždycky selže, grafomanství to je mor. Rozsudek byl vynesen. Nemyslím, tak tedy jsem. Paradoxy hýbou světem. Já tu sedím s moudrým kmetem. Kliše. Líza s Higginsem. No. Když jsem si přečetl tu báseň celou, tak úplně tam vidím holku, co tam sedí na posteli se starým mužem. Je mezi nimi dost velký věkový rozdíl. Je to vlastně nějaký zakázaný vztah, mi i chodí říct. Možná je to i nějaký tajný vztah. A všechno to, o čem tady se píše, je vlastně o sbírání zkušeností. Sbírání zkušeností ve vztahu s tím moudrým kmetem, se kterým mám vztah. Ten vztah, který je tajemstvím, je vztah, ve kterém nemůžu už jít a zeptat se své maminky, tak co by si dělala, co bys mi poradila. Jo? A možná se ta báseň jmenuje Soud právě proto, že je hodně těžké sám sebe nesoudit v určitých věcech. Že mohou přijít výčitky, ty výčitky mě mohou nějakým způsobem stravovat. Samý patos, žádný fór, nedostatek metafor. To mi skoro přijde, že vlastně člověk často hledá slova, aby popsal, co se vlastně s ním děje. A začíná být těžkopádný, žádný fór. Začíná být těžkopádný ve vztahu, který mi byl potěšením a už mi potěšením vlastně nedělá. Stokrát otřepané verše. A možná mi ten druhý neustále něco opakuje dokola, ale já už to mám oposlouchané. Nějakým způsobem jsem se znudil. A teď to přichází. Ten moment toho rozdílu, toho věkového rozdílu. Líza s Higginsem. Byť Líza s Higginsem to mělo jakýsi happy end, že? Aspoň ve filmu, nevím, jak je to teď přesně v té divadelní hře. Nicméně tady je vidět ta propast. Poenta vám vždycky selže, grafomanství to je mor. Tam mi chodí, že se člověk snaží o nějakou sebereflexi v tom vztahu. Ale vlastně málo co může pomoct. Podíváme se, jestli je tu nějaké řešení. Je tu nějaké řešení?
Židli si k oknu dám a tvého otce čekat budu. Projdu se k hospodám, klid směním za ostudu. Pomož, synáčku, čilí. Večer je bez chutě. Takže možná co dělat, když večer je bez chutě. Večer je bez chutě, jen dětský křik má příchuť čili. Když půjdeš na kutě, synu můj rozpustilý, jenž energie více máš než Dukovany. No v každém případě mi chodí, že když nemůžu se obrátit ke své matce, mohu se obrátit ke svému otci. Ať už v duchu, anebo pro tu radu. Že bude víc pochopení třeba na straně otce. Vmáčknu tě dokola, co zůstalo nám po veverce. Ty se v něm udoláš, až bude po večerce děťátko spovykaný. Tohle je docela praktická rada. Možná máte doma zaprášený trenažer, na který byste měli vlíst a trošičku si vyčistit hlavu. Jo? Nebo jít do fitka si zacvičit. Až se noc rozhostí, vyrábět budeš elektřinu. Poběžíš rychlostí x toček za vteřinu a mě to dobije a budu plná síly. Možná vám to dá energii na to i vyřešit nějakou noční krizi ve vztahu. Židli si dám k oknu, židli si k oknu dám a tvého otce čekat budu. Projdu se k hospodám, klid směním za ostudu. Tadyhle je ale krásně prostě vidět v tom verši, že ta vina zmizela. Jo, nebo ta ostuda, ten pocit, že dělám ostudu. No a jaký je výsledek? Optimální mi chodí říct. Jaký je optimální výsledek? Stoleček na kraji, o pivu, o čaji, čas je jim nade vše cený. Číšník se potácí s klobácou domácí v nabídce poslední polední menu. Stoleček ve středu, po mléku, po medu, ochotně vrací se k čaji a potom potají, ruku si podají, dřív než rok zas bude v háji. No v každém případě to tady vypadá na takové smíření, že? Zajímavý je, že mě tam hodně zní to na kraji, k čaji a v háji. No, možná byste si taky mohli udělat čaj do termosky a jít si sednout někam do přírody a vyřešit tu věc jinde, že může být chytákem problém ve vztahu řešit v tom místě, kde žijete, nebo v tom místě, kde se ty věci dějí. Že potřebujete nějakou neutrální půdu anebo místo s jinou energetickou vibrací. Tedy potom bude vše po mléku, po medu. Tak takhle. No, takže tohle je sbírka Anny Venclíkové, kde je spoustu básní. Vydalo to Ermat Praha. Zkuste se začíst, pokud na ní narazíte, na tuhle knížku. Tak jo, přátelé. Já to nechávám, jako když teď tady sedím, tak mám dojem, že to ještě jakoby sedá, jo? Že to není typické poselství, které by nám jako docvaklo hned, ale že teď mám pocit takových parašutistů, kteří se vznášejí vzduchem a ty parašutisti nesou nějaké klíčky, možná vibrace a až dopadnou na úrodnou půdu, tedy až ve vašem případě nastane situace, kdy to budete řešit, tak tam dopadnou a úplně tam vidím jako takové ty odpampelišky, to bílé chmíří, které jako pohladí v tu chvíli, jo, a roznese tu svoji energii kolem. Něco jako Damian v Padlých andělech. Takže vlastně počkejte na příhodnou chvíli, kdy budete moc aplikovat tuhle moudrost. Teď vám možná přijde, no tak hezký, jako dobrý radžniši, ale... Tak děkuji za poselství. Mějte se krásně. Namasté.
Vyvrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu. Já nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane. Pomoz mi na druhý břeh. Budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne. Ne. Mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst vyšel dech, se kterým odešla i její duše.